Zdravím vás lidi u nového videa. Dneska to bude opět video z Brookhavenu, ale opět tady nebudu sám, ale budu tady s naším velice dobrým kamarádem Mr. D. Takže se rovnou napojíme, já se vám ozvu, až se napojím. Takže se vám ozvu, až se napojím. Tak, OK lidi, jsme tady i s naším kamarádem, akorát, že on nemá oblek, nevím proč. Já svůj oblek mám, když jsem si to zapnul. Takže třeba bude mít... Jo, dobrý, já se to musel zapnout. A mimochodem, čau lidi. Já teď vás pozdravil, takže nám můžete všichni i komentář, co byste chtěli změnit v tomhle videu. OK. No, nebudem stát. Moje party taky bezdomovci. Já budu chodit nějaký prachy. No nic, házejte nám lajky, odběry a... Jdeme, jdou tím prachy. Tak, OK, máme to a... Nejdi na tý matarci, ti říkám. Já. Ty nemůžeš nic zakazovat. Můžu, jdeme si dát nějaký barák. Já si ho dám asi v modrý, jako jsem celý modrý. S čím to bude asi, protože jsem policajt, co? Škoda. Tak nic, já nemám výmluvu, ale... Počkej, není to nějaký hezčí? Asi nevím. No, co? Už jedeš, jo? Já jsem tady. No to vidím! Mě se to seklo, aby vypadalo to, jako kdyby ti upadly obě dvě kola vepředu. Mně ne. Ale už je máš v pohodě. Dáme si barák jako minule. Do auta. Jo, hej, já si dám... Tak já se ti propadne auto. Počkej, já tam najdeš, já si můžu dát nový. Už je dole? No nic. Já jsem si dal barák jako minule. Už se neví, je minulý díl, hrozně se ještě kouknout. Tohle to už je taky čtvrtý díl. Jo, a není to jediný díl tady s Mr. D. Pak jsme hráli ještě Ohio. Ještě Feather Fabrics, mám zatím jen jeden díl, ale to, co jsem určitě změníme, takže se běžte rozhodně kouknout dolů. Máte tam úplně všechny videa, co jsme kdy hráli. Spolu teda, jakože. Kde je Segra? Jde tenhle barák! Kde je Segra? Tady už běží, tady je opět, už jste neviděl minulý příběhy, tak tam tak nic zvláště nebylo. To je já jsem se koukal na junglesové videa a to je barák od děduly. Ty jsi jistý? Jo, jsem. Viděl jsem jeden díl, kde tady ta díl. Na záchodě. Je. Akal. Jsi jistý? Jsem si jistý. Takže to vypadá z linku. Trochu projdu. Jo, tady dědulův barák. Já si ho možná trochu nabarvím. Do modrý. Aha, tady můžu dát jenom ceduly. Počkej, když se hodíme znovu. Koval jsem se ti taky. Ceduly. Don't knock. Don't. Jde, tady já jsem se ti schoval. Já nebo. Já jsem se ti schoval. Dvě, počkej. Jsem napsal. To je ten dům, tak to je dům, který mi vykradla ta holka z minulýho. Lidé, jak jste viděli, jak měla přivázanou tu kočičku a pořád se motala u Pepy. Jo, no tak. Tam mi to vykradla. Já nevím, jestli jsme ji v minulém videu zaznamenali. Já jsem ji zavolala všechno, co bylo v minulém. Hej, huši! Tam si byste kouknout, tam je cedule, na který je napsáno kameraman. OK. OK, no. Kde je taky, počkej. Tady, když jdeš před můj barák, kde seš, já tě ani nevidím. Tady na tom kopečku, tak tam vzadu je obrovská cedula. Ale vidím. Co to je za barák? Kde? Co se nemůže v kýru ani... Hoši, našel jsem odemklý barák. Tam musíme změnit. Tady, počkej tady, já ti ukážu, jak to má být správně. Jo, dobré. Já tady teď vidím tohle, kdo se nakamčí, kde mám všechno. OK. No. A...
Jo, tady tak. Tam něco píšeš? Chod, tě nezajede auto. Jo, nesrazí letadlo, sice nevím jak, ale... Víš co, naschvál by tě srazí... Tak. Jo, dobré. Takhle. Počkej, musím vlastně pro desku. Tak já si... Já tady počkám na autobus, jo? No, počkám na... Je, vidíš, autobus přijel. Bacha tě, nenavůra s tebou, jo? To není autobus. Sím tě, já tě platím. Mamka říká, že si se... Si tě něco stane, tak už mi tě nepůjčí. Já už se igra. Už mi tě nepůjčí, jestli se vám něco stane. Hej, zastav. Jej. Ježišmarja, to je konec. Už já to nepřežiju. Naše mamka mě zabije. Ta motorka je moje, ale nechtě vědět, že s tím teď udělám. No hlavně nic. Ne. Tamhle otevřený barak taky. Počkej, my máme na zahradě hřiště a na moji zahradu se v klidu dostanu, jenom když se jí nejsou dveře. Pepo, já jen ten dům jsem měl přece já. Co to je? Ale ta prdícečka se mi líbí, no. Jsem ti vjel do baráku s motorkou. No. Jestli tam neví. To pomoct. Ej, ale u mě doma je další týpek. Já vím. Já mu dám ban z mýho baráku. Pomoc. On je tady se. Hej, to je moje policejní auto. Víš co, já tě ho zamknu. Odemkni mi tak. Jsi nějak skončil, víš? Garáž mi odemkni. Yes, asi jsem ho právě, jo. Odemkni mi garáž. Ježiši! Já jsem jednoho týpka právě vyhodil z mýho baráku. Já jsem mu dal ban. A běží. A nechtěj vidět... U mé truce, ne? Logicky. Ne. To stanu. Tady. No. Tak. To je jako náš sklep? Ne, to je to sklep. Tohle je... Jo. Já si přivědám k Zeryho Pottera. Taky. Já jsem se bubnul do mybadla. Tak vyskoč. Pepo, a neptej se, co já dělám. Hledám ty, víš co? Ne. To je rezor, který mi vykradl, nevím, totiž kde. No, dobrý, ale tady to je jak Zeryho Pottera, když tam jde. A ty ho mohl vykrást. Nevykrást, já jdu spíš hledat nějaký tajný místo, s tím si tady nechci. Já mám už jednu tajnou místnost. Tati, pojď sem. No. Pojďme. No. A, tady, jsem se tam jdem. No. Já tě nevidím, ty stejš na místě. What? To není normální. What? A ještě v těle, nad krbem. Jsi si jistý? Ano. Kde vidíš krb? Kde vidíš krb? No tak. To bol. Kde je krb? Jo, tam, to je dobré. Hej, takže počkej. Podle mě v každém takhle rohu bude nějaká tajná místnost. Co tady vůbec? Koupelna, tady je za... Kamo, to nedává smysl. Tady je koupelna. Jo, vana. Jo, ale tady za dalšíma dveřma je jenom záchod. Bank. Vykradli banku. Vidím, nebudem se starat. To je vlastně asi policajt, tak už se měl starat. Ne. Jedu. Nikam nepůjdeš. Ale to si tam aspoň kouknout. Klid, děti, víš si tady, puste třeba telku, dělejte si tady, co chcete. Tady na něco půjst, počkej, tak... Pepo, já jsem v tvý garáži, tati. Já mám něco půjč, tati. Já to neumím. Tati, však jsem se do tvý garáži dostal a neviděl jsi mě. Tati, půjč mi něco. Ježiši, děcko, tati. To dřív tu banku z ní utečou. Tati. Já vám pustím něco, je mi jedno, co to je, počkej. Já musím vlastně ohlídat. Ježiši, no i když na křičke si můžete koukat. Ne. Tati. Tati, pojď za mnou, já ti ukážu. Hej! Ej, hoď se za perigárový dvere. Tati! Co je? Jak se dostat do tvý garaži a nemusíš tam chodit tudy. No jak mi to ukáž, dělej. Dělali. Tak šu. Ty soš. Kam seš? Ha? Pojď. Kde seš? Ha? Tady seš. Tak pojď. Sem. Sem. A tady si už dávaj bacha. A kde seš? OK,
koukáš? No, koukám. Jsi v garaži. Aha. Koukáš, já, kde, kdy, jak to? Pojď, na mnou brachu. Tak, a teďka mě nerušte, potřebuji skouknout k té bance. Na to jí znám. Tady už jsi dali bacha, tady jsem... Jsme daleko vlastně. Já jsem špegra. On byl ebla, jo, plná. Do, ne, on už takhle. Mama, bango, to je seklo. Ty se seklo mi, že jí mám na jednom místě. Ne. Rychlá se, jenom tady chci jakože projít tu cestu. Aha, jo, kouz tam běž tak jako zkrátkou. Tam je, počkej, není možný, že něco. El. Mama. Já budu to odbuchovat, to je tam policie. Smůlka zákona. Tady. Tati, volám ti. Volám ti. Oh, tady na místnost. Volám ti, tati. Volám. Tak mi volej. Volám. Jo, jo! Oh my goodness! Juši, jsi volá. Ahoj, tati. No, co chceš? No, nechci ti nic říkat, ale já si se dělají rozbil celý dům motorkou. No, tak dobrý, tak to pak zaplatíš. No, nic, a to bude lidi pro další video vše. Kde jsi? Já jsem v bance. Já si srandou, jedu za tebou. No, počkej. Dobrý, já potřebuji tady rychle, už jdu za tebou. Tak a před bankou se všichni rozlutíme. Dělejte, tak já vám stopnu, já vám to stopnu, až tady budeme všichni, jak se vám zatím čus. Dělejte vše a pro vaši videa zbě lajky a čus!